algorithms that are used as a form of social control. I call them weapons of mass destruction. My position is not that there should be no regulation. Who the hell elected you? Privacy means people know what they're signing up for. And I'm sorry. Dobrý den, milí posluchači. Vítáme vás u dalšího dílu našeho podcastu Kanárci v síti. No a tentokrát slavíme. Náš podcast dosáhl před několika dny 5000 stažení. Juhu, když jsme před 2 měsíci začínali, ani se nám o takovém úspěchu nesnilo. Jsme rádi, děkujeme. Ano, děkujeme. What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky. Hey, it's okay, you're welcome. Tento díl natáčíme v neděli 24. ledna 2021 a rozhodli jsme se jej věnovat přehledu horkých novinek ze světa onlineových platform a komentovat aktuální vývoj. Ale to rozhodně není všechno. V budoucích dílech se můžete těšit na zajímavé hosty a další témata. Ze studia vás vítá publicistka a autorka knih o informační válce Saša Alvarová a expert na algoritmy sociálních sítí Josef Holý. Koukal jsem se do čísel a náš díl o QAnonu, který jsme uveřejnili v tomto týdnu, se už po několika dnech stal nejúspěšnějším v historii podcastu Kanárci v síti. No to je úžasný, já mám hroznou radost, hroznou. Lidi mi píšou, vám taky. To je taky dobře. A mě to upřímně teda překvapilo, protože já když jsem to stříhal, tak jsem s tím hrozně bojoval. A bylo to těžký téma, hodně jsme toho nagenerovali, jak bývá naším zvykem. A já jsem to potom musel hodně sestříhat, tak jsem rád, že se to takhle povedlo. Ten díl vlastně během několika dnů přeskočil jako ostatní díly, který třeba už jsou venku měsíc nebo měsíc a půl, tak je přeskočil v absolutních číslech. Takže to je jako úžasný a děkujeme moc. Já z toho mám velkou radost. Diváci možná nevědí, že když jsme to nahrávali, my jsme nahráli víc než hodinu, nebo kolik byl ten... My jsme toho namluvili strašně moc a to opravdu respekt a klobouk dolů, protože sestříhat to na ten krátký čas toho podcastu musela být naprosto neuvěřitelná řehole. Myslím, že je důležitý zmínit, že si teda vážíme zájmu samozřejmě, a rádi bychom pokračovali v podobně zaměřených dílech. Už nějakou dobu se spolu bavíme o tom, že bychom se chtěli věnovat vlastně osobnostem algokracie. Čili bychom chtěli projít všechny důležité hráče, ať už je to Peter Thiel, Mark Zuckerberg, Jack Dorsey, Jeff Bezos a tak dále, takže se určitě máte na co těšit. A samozřejmě chystáme i rozhovory se zajímavými osobnostmi. Na první se můžete těšit už příští týden. Takže rozhodně zůstaňte s námi a neopouštějte Kanárky, protože to nejlepší vás teprve čeká. Mohli bychom možná se vrátit trošku k tomu, co jsme načali v tom QAnon, protože já teď vidím zajímavý dozvuky toho dílu, jak se o tom všude ten rohatý chlapík, prostě fotky toho rohatýho chlapíka obletěly celý svět. A najednou vidím strašně silnou vlnu protireakce od lidí, kteří s QAnonem nemají nic společného, vědí, že je to kult, nebo se to dočetli, nebo poslouchali Kanárky a ta reakce bývá taková jako podívejte se na ně. Tak možná bychom k tomu měli něco říct, nebo říct, že tohle je strašně vážná situace a že bychom se těm lidem neměli smát. Souhlasím. V uplynulém týdnu jsem postoval screenshot, jestli to je z Parleru, prostě z nějakých sociálních sítě, kam teďko se ty QAnon lidi uchýlili, po tom, co byli vyhnáni z majoritních sociálních sítí. A to byla fotka, kde byl vyfocený Air Force One, do kterého nastupuje Donald Trump, když opouští Washington DC. A tam bylo 17 vlajek. A vlastně u té fotky byl popis, že podívejte se, 17 vlajek, to není náhoda, samozřejmě, protože písmeno Q má číslo 17 v abecedě, v anglický. A teď samozřejmě já jsem to repostoval a některý mý přátelé tam k tomu dávali ty smajlíky. Když se vrátím k těm našim dílům o epidemii dezinformací, tak ono to není lehký samozřejmě a není to lehký v diskuzích, ale je potřeba se na ty lidi dívat jako na to, že v podstatě dlouhodobý působení nějakých dezinformačních narrativů jim změnilo vnímání světa, změnilo koncept toho, co je pravda, co není pravda, kde jsou autority a je to hrozně těžký odsoudit. Čili
Já bych chtěl apelovat na to, zkuste se na ně dívat jako, že je potřeba jim nějakým způsobem pomoct. A myslím si, že výsměchem jim nepomůžeme. Navíc my jsme v tom minulém díle mluvili o tom, že vlastně specificky QAnon je vlastně digitální kult a tam je ještě něco navíc. Tam v podstatě jde o psychologické přeprogramování osobnosti, čili tam jakoby tím, že ty lidi, kteří mají nějakou tendenci, kteří mají za sebou minulé trauma a vy to trauma vyvoláte, a tak vlastně získáte cestu k tomu, jak znova programovat kognitivní cesty v tom mozku. Čili ti lidé mají určitou formou, nevím jestli nevratně, spíš bych řekla, že se to dá nějakým způsobem zpracovat a že už na to specialisté třeba pro léčbu těch závislostí nebo sekt tohle vědí, ale ti lidi mají v podstatě určitým způsobem poškozený mozek. A není to jejich vina, že do toho spadli. Čili je potřeba kousnout se vždycky do rtu, protože to se může stát a stává se to i vzdělaným lidem. Prostě tam dojde k nějaký poruše kognitivního vnímání, která vyústí prostě v úplně přeprogramování, překonfigurování těch poznávacích cest a hodnot a z toho oni už se sami nemůžou dostat, i kdyby se strašně snažili, protože tam už jsou ve hře hrozně silné emoce a to prostě nejde. Já jsem viděla teď video jedné paní, která pláče a prosí Donalda Trumpa, aby se vrátil a řekl, že to není pravda, že ona celou dobu sledovala, že důvěřovala plánu. Please, President Trump, please, I hope you have a plan. God, please save us from the devil, please. Že mu pořád ještě věří plánu, tak ať jí dá nějaký znamení, ať prostě řekne, že je tady, že to všechno mělo smysl. A ta ženská byla v podstatě v totálním psychickém zhroucení. To je ten stav, ve kterém lidi ve stavu můžou spáchat i sebevraždu a tak je pár takových stavů už popsáno, respektive třeba na Redditu, kde je ta skupina QAnon Casualties, tam prostě lidi, kteří mají nějakýho QAnon nějaká v rodině, popisujou, co se děje a je to strašný, včetně sebevražd, čili nesmějme se jim. A s tím možná souvisí jedna další věc. Ten rohatý chlapík, který jehož fotky obyvatel svět, ten tam nebyl náhodou. Já si myslím, že tvůrci toho kultu moc dobře věděli, že je potřeba udělat jakýsi vizuální mem, symbol. To se tak dobře fotí. To byl ten moment, kdy prostě všechno, co mělo v ruce kameru, tak neodolalo a šlo si vyfotit tohodle chlápka, protože to je něco. Chlap zabalený v šamanských kožešinách s rohama, potetovaný runama. Religionisti si přišli na svý, protože tam viděli celou řadu symbolů nakradených z různých náboženství a různých náboženských směrů. Existuje určitá technika psychologický manipulace médií a ty manipulace toho veřejného konverzačního prostoru, která vlastně vhodí do té arény nějakou věc, která na sebe je skandální, mimořádná, divná a to je ta metoda toho programování toho veřejného diskurzu, že prostě nemůžete nereagovat. My jsme obdobnej problém toho nalákání pozornosti na něco nestydatýho měli nedávno v Čechách a to byla ta židovská hvězda. O čem mluvíme? To bylo před 14 dněma, byla demonstrace v Praze, kde odpůrci očkování a v podstatě asi tak jako všeho odpůrci, tak si připínali na kabáty žlutou židovskou hvězdu s nápisem neočkovaný nebo něco podobného. A vlastně zneužívali ty symboliky prostě holokaustu a tak dále. A vzbudilo to obrovskou vlnu jako odporu. Vlastně se to amplifikovalo v sociálních sítích. Šířili to úplně všichni, politici, běžní uživatelé a tak dále a všichni se nad tím pozastavovali a říkali, podívejte se, co to ty lidi dělají, to jsou hlupáci, to by neměli dělat, je to zneuctění a židovská obec k tomu udělala vyjádření. A ona je otázka, kdo a proč to tam rozdávali, jestli to byla jenom dobře míněná nebo dobře, jestli to byla jako nějaká upřímná snaha jednotlivce, nebo jestli to tam někdo náhodou nerozdával přesně z toho důvodu, o kterém vy mluvíte, flood the zone, kdy najednou nám tady s covidem do veřejného prostoru vstoupila prostě jako symbolika holokaustu. A my všichni jsme na to skočili, nebo většina lidí na to skočila a začali to sdílet, čili
tam bychom možná mohli dát doporučení v okamžiku, kde je něco takhle kontroverzního, tak to možná vůbec nezdílet, protože tím ničemu nepomáháme. O tom právě mluvila Joan Donovan z Harvardovy univerzity nedávno v jednom podcastu, kde říkala, že učila kanadské novináře nereagovat na tyhle ty předhazované špeky, protože to jsou v podstatě špeky. A učila je vlastně disciplíně, jednak jak to rozeznat a za druhý disciplíně, jak nereagovat, což je pro novináře ta nejpřirozenější, to je svatý přikázání, že jo, vlastně takhle oni jsou z té školy vychovaný, že kdykoliv se objeví něco pobuřujícího v tom veřejném prostoru a vydavatelé to taky potřebují, protože to zvyšuje náklad a zvyšuje to sledovanost, tak reagovat, informovat, popsat a to je přesně ten moment, který vlastně je využívá jako prostředek k šíření nějakého narrativu, který je totálně toxický a který zaplaví ten prostor a spousta lidí nemá tu židovskou hvězdu spojenou s tím pocitem toho strašlivého pobouření, ale četla tam ten vzkaz, nějaká strašlivá mocnost vás chce obrat o vaše vlastní práva a znalost té historie není tak hluboká, že by všichni reagovali tak jako ti politikové a novináři. Já se přiznám, že i já sama jsem vylítla, když ve mně zmáčknete červený čudlík. Ale to je ten cíl. To spustí reakci, která je mimo vaší kontrolu a vy pomůžete obrovský amplifikaci toho narrativu, který je toxický a který zasáhne i ty lidi, kteří do té doby o tom vůbec nepřemýšleli a ani by je to nenapadlo. A ještě se vedle toho zase rozhádáme. Přesně tak. A rozdělíme se. Čili to plní i ten skrytý cíl toho hlubokého nevratného rozdělení společnosti. Další zprávou z nedávné doby je analýza společnosti Signal Labs, která analyzovala šíření dezinformačních narrativů týkajících se amerických voleb po odstranění Donalda Trumpa z Twitteru, z Facebooku, Instagramu a z dalších sociálních sítí. Čili po tom, co Donalda Trumpa všechny sítě v podstatě zakázaly a odstranili ze svých platform, tak Signal Labs sledovali vlastně, o čem se na sítích povídá a zjistili, že vlastně došlo k výraznému, ale opravdu jako velmi výraznému poklesu objemu dezinformací, které se týkají voleb. To znamená, to jsou ty hashtagy Fight for Trump, nebo Hold the Line, nebo Stop the Steal. Že? A oni zjistili, že vlastně jenom na Twitteru, že ten objem tady těch hashtagů klesnul o 73%. Wow. To znamená z 2,5 milionu zmínek za týden to kleslo na 688 000 v tom týdnu bezprostředně po tom banu Donalda Trumpa. A mimo jiné taky Twitter odstranil 70 000 účtů jako QAnonů nebo přívrženců QAnonu. Tam je podle mě zajímavá jedna věc, že Jack Dorsey, respektive Twitter, se rozhodli teda Donalda Trumpa zakázat po tom, co došlo k tomu napadení Kapitolu, tak v zájmu asi jako národní bezpečnosti ho zakázali, o tom jsme se už bavili. Ale oni jako s Donaldem Trumpem toho dělali velice málo. Jo. A teď se na základě vlastně analýzy nezávislých výzkumníků, který nemají přístup k interním datům Twitteru, který ten Twitter sledují jenom zvenčí, tak se ukáže takhle radikální pokles. No to je neuvěřitelné. Co to znamená? To znamená, že Donald Trump tady na těch hashtazích, který se týkaly těch voleb, tak už prostě od jako loňského léta třeba, když už těm volbám se schylovalo, tak tam, že on brojil proti těm mail-in ballots, proti tomu hlasování poštou a tak. A oni to museli vědět, oni museli jako z těch svých databází a prostě díky těm svým silným analytickým nástrojům, který Twitter, potažmo Facebook jako platformy mají. Oni mají nejlepší datové vědce jako na světě, nejlepší programátory. To znamená, že oni museli vidět ty klastry, ty schluky, to, jak se ty informace šíří, jaký hashtagy se šíří, jasně, kdo je šíří, kdo jsou ty hlavní šířitele, jak se to amplifikuje, jak rychle a tak dále. Jo? Čili oni s tím vůbec nic nedělali. To mě lítá úplně mráz po zádech. To je naprosto děsivý sdělení, tohleto. Až když už bylo jasný, že teda Donald Trump prohrál, což si jako vlastně podepsal tu prohru finálně teda tím napadením toho Kapitolu, ke kterému vlastně ten dav vyzval, tak teprve potom oni prostě 14 dní nebo kolik před koncem jeho funkčního období, po 4 letech, kdy on tam vlastně dělal pořád to samý, tak ho teda konečně zakázali.
tam bude hodně zajímavé sledovat, jak na to zareaguje nová administrativa, jestli se s Jackem Dorsey a s dalšíma nějak domluví, anebo jestli z toho vyvodějí nějaký třeba trestně právní jako důsledky. Já už jsem zachytila diskuzi o tom, jaká forma důsledků pro ty big tech, pro ty platformy vlastně přichází v úvahu. Bavili se o tom jednak právníci a jednak lidi, kteří třeba se podílejí na vyšetřování vlastně různých onlineových manipulací směřujících právě až nahoru k tomu, kteří lidé jsou za QAnon a tak dál. A ti tam vznesli takovou zajímavou, zatím jenom teorii, ale mě to strašně zaujalo, že vlastně podle amerického práva vy můžete i lidi soudit za nedovolené psychologické experimenty. To znamená bez souhlasu. Jestliže to je to, co dělala Cambridge Analytica v podstatě. To je, když vy si vezmete v obrovském množství data, který vám poskytne ta platforma, anebo přímo ta platforma si to vlastně jako dělá uvnitř sebe, že testuje ty lidi na základě jejich psychologických reakcí a neřekne jim, že provádí psychologické testy a nevyzve, nenechá je podepsat takzvaný informovaný souhlas, že to je trestný čin. To mně připadalo jako hrozně zajímavý a dosud nový aspekt této věci, že zatím z tohohle úhlu se na to ještě nikdo nepodíval, že vlastně je trestný, už je, ne, že by mělo být, je trestný provádět psychologické experimenty bez vašeho souhlasu nebo bez vašeho vědomí. A že to platí úplně stejně pro onlineový prostředí jako pro to reálný. Samozřejmě, pokud vy se budete účastnit jakýhokoliv výzkumu, ať už je to testování léků, anebo prostě nějaký studie i marketingový, tak musíte podepsat jako informovaný souhlas. Oni vám musí říct, co zhruba se bude dít a co se bude dít s těma datama potom a tak. A ono není pravda, že by to bylo úplně poprvé, já nevím, jestli jsme se o tom už bavili v některém z minulých dílů, ale Facebook v roce 2011, tuším, tak provedl experiment, kdy chtěli zjistit, jestli jsou schopní přitáhnout lidi k volbám. Ne, to jsme ještě neříkali, to je zajímavý. A oni uveřejnili v nějakém poměrně dost prestižním vědeckém časopise vědeckou práci vlastně, kde říkali, že když byly nějaký doplňovací volby v Americe v roce 2011, tak prostě vzali nějakou populaci a jedna půlka byl takový ten tradiční kontrolní vzorek, že jo, a druhý půlce ukázali jednoduchou jakoby widgetu na jejich feedu, kde bylo půjdu volit a tam bylo tlačítko půjdu volit. Když jste to tlačítko zmáčkli, tak se vaše fotka ukázala vašim přátelům v jejich feedu, u tady té widgety, Pepa už to tlačítko zmáčk, Pepa půjde volit. Jo? Takže tam prostě oni testovali vlastně metodu, který se říká peer pressure. Že jo? Když chcete zhubnout, tak nejlepší je, když sdílíte data o svojí váze jako se svými blízkými, potažmo s rodinou. Čili oni tam testovali vlastně peer pressure a potom, co proběhly ty volby, tak po volbách ukázali zase úplně to samé, akorát, že to bylo jako byl jsem volit. A zjistili, že jenom tady tou jednoduchou věcí byli schopní přitáhnout volbám procento nebo něco takového. Na první pohled nic velkého, ale pořád, když si vemete, jak ty volby končí, prostě, že se počítají jako stovky hlasů. Jo. Stovky hlasů, aby se zjistilo, kdo vyhrál, ano. Přesně tak a přepočítá se to 3krát. Prostě oni řekli, že podle jejich odhadů jsou schopní jenom takovouhle věcí přitáhnout volbám řádově třeba o 0,5% nebo o procento víc lidí, což je signifikantní. Tak to uveřejnili, všichni si říkali, no podívejte se, to je Facebook, ten vlastně přitáhne lidi k volbám, to bude super, to je to ten tahoun té demokracie. Jasně. To bylo prostě před 10 rokama, to jsme ještě nevěděli, kam to dospěje. Ale potom se ozvali lidi, kteří se zabývají etikou výzkumu a říkali, no moment, ale vy jste tady na těch lidech pustili vlastně behaviorální test, oni se zúčastnili studie, kterou vy teď tady publikujete. A nikdo jim to neřekl. Nemáte jich informovaný souhlas, že s nima vlastně chcete manipulovat. A na základě tady toho se zvedla vlna nějakého teda odporu a Facebook se na to konto omluvil a v nějakém tiskovém prohlášení slíbil, že už to nikdy neudělá. No.
takže to není poprvé a je to rozhodně zajímavý úhel pohledu. Na druhou stranu to byste musela vlastně zažalovat ty platformy jako celý, protože celý ty platformy jsou jeden obrovský behaviorální experiment. Že? Ano, ten jejich business model stojí na nepřetržitým behaviorálním experimentování pro zlepšování toho biznisu. Že jo? Čili je těžký rozlišit, jestli ten experiment byl, že vám doporučili QAnon, anebo že vám doporučili novou písničku od vašeho oblíbeného zpěváka. Jo. Je to obojí úplně to samé, je to úplně ten samý mechanismus. No. A ten experiment běží v miliardových populacích, ve stovkách instancí, v jednu chvíli se testují různý hypotézy, čili jako já nevím. To dává smysl, jestliže Facebook vlastní tak obrovskou znalost o skrytých mechanismech našeho rozhodování a denně ji vylepšuje a denně na ní experimentuje a jako pracuje na tom, aby ovládal ty naše skrytý, jak to bylo v té hlavě inženýra Křečka v tom seriálu pro děti, jak tam ty děti stojí a tlučou kladívkama do těch strun v té hlavě, tak jestliže to je dominantní informační platforma světového informačního prostředí, tak tady musí něco nastat, nějaká změna. A já si myslím, jak tak sleduju ty drobný signály z Bidenovy administrativy, tak mně připadá, že tohle vědí a že se s tím něco chystat udělají. Tam uvidíme, jak ta odpověď Bidena bude silná. Pravdou je to, což nesouvisí a priori s psychologickou manipulací, že se proslýchá, že Biden by měl jmenovat snad dokonce do čela FTC, to je ta Fair Trade Commission, to je antimonopolní úřad. To by měl jmenovat mladou právničku, která se jmenuje Lina Khan, někdy v roce 2017. Když si dělala doktorát na Yale, tak vlastně vydala vědeckou práci, kde analyzovala stávající antimonopolní právo americký a kde ukázala na něco, čemu se teď snad už říká dokonce Amazon paradox, jo, kdy tradiční antimonopolní právo říká, že monopol samozřejmě je od okamžiku, kdy máte majoritní podíl na tom trhu. A zároveň ta základní ekonomická teorie praví, že když jste monopol, takže začnete zvedat ceny, poškodíte toho spotřebitele. Takže antimonopolní právo v danou chvíli se primárně kouká na to, jestli je způsobena škoda spotřebiteli. A tady nastává paradox Amazonu, protože Amazon má neodiskutovatelně jako v podstatě monopol na online e-commerce, ale nedochází k poškození konečného spotřebitele. Aspoň ne v tom prvním plánu, protože spotřebitelé jsou vlastně neuvěřitelně šťastní, protože jim v úvozovkách lítají pečený holuby do pusy, že jo. Prostě vy si objednáte něco přes Amazon Prime a máte to doma v některých jako oblastech Ameriky za 2 hodiny a ještě to máte za superovou cenu. Čili ona vlastně se zabývá už tady od té doby tou analýzou a tím, jak by to antimonopolní právo ve vztahu k Big Tech se mělo změnit. Tím pádem je to ale i nebezpečná žena pro ně. Biden ji chce dát do toho FTC, tak to zní jako, že by se mohlo blízkat na lepší časy a mohlo by dojít k nějakému průlomu. Mě ještě zaujala jedna věc a sice znovu je to o QAnon, ale tentokrát z jiného pohledu. Já jsem se dočetla, že jakýsi švýcarský startup, který se jmenuje Orf Analytics, zanalýzoval zhruba 600 000 znaků projevů toho tajemného Q, to je té osoby, která se vydává za toho šéfa toho kultu QAnon. A velice sofistikovaná analýza, kterou jsem neúplně dobře pochopila, jak je udělaná, zjistila, že vlastně Q jsou 2 lidé a že první z nich fungoval a zásoboval těmi drops, těmi tajemnými poselstvími, postupně jakoby přikapával do toho éteru, že jedna osoba, která vlastně to psala do ledna 2018 a od ledna 2018, že to píše někdo úplně jiný. Mě by zajímalo, víte o tom něco, jak se takováhle věc dá zjistit? Co to je za metodu, která je schopná vám říct, že tohle píšou 2 lidé. Já si to neumím představit. Co je tam zajímavý, tak je to datum, protože když jsem samozřejmě studoval QAnon, tak to napovídá tomu, že k tomu movement jackingu došlo, nebo že došlo minimálně k vystřídání u kormidla. Že se zapojili noví lidé, nové účty, úspěšný. A co se týká té analýzy, tak podle všeho, o čem mluvíte, tak je něco, čemu se říká stylometrie,
Vy můžete analyzovat způsob, jakým prostě lidi píšou. Jestli si pamatujete na komunistický seriál Dobrodružství kriminalistiky, tak tam by stylometrie klidně mohla být jako kriminalistická metoda. Ale v podstatě si vemte, že když máte dostatek textů, tak jste schopná ho statisticky zpracovat a vyvodit z toho nějaké charakteristiky a na základě toho potom jakoby rozlišit jednotlivý autory. Teď mě vlastně napadá, že k tomu ani nepotřebujete počítač, že zkušený vlastně literární vědec tohleto dokáže jenom na základě zkušenosti, že se podívá na text a řekne Vančura. Ano, a vlastně, že už staletí se hovoří o tom, jestli Shakespeare a všechny jeho díla, jestli je to jeden člověk nebo víc lidí, aplikují se na to stylometrické metody. V poslední době samozřejmě se na to jakoby nasazujou ty moderní metody strojového učení, jako neuronové sítě, což je jenom prostě zase aplikovaná statistika na větší škále. A pro zajímavost, když se bavíme o Q, jakožto o neznámé osobě, tak podobným způsobem se kontinuálně už od roku 2008 hledá autor Bitcoinu Satoshi Nakamoto, který vydal ten slavný článek o tom, jak by měl Bitcoin fungovat, jak by měla fungovat digitální měna, plně digitální měna Bitcoin. A potom ještě diskutoval s lidmi několik tuším měsíců na nějakých messageboardech a potom se vypnul, potom předal řízení toho messageboardu jako jiným lidem a zmizel ze světa. A Satoshi Nakamoto je jeho přezdívka, nebo to je skutečný člověk, o kterém se ví, že existuje? To je přezdívka a nikdo neví, kdo to je a jsou dohady, že z té kryptokomunity, z té bezpečnostní komunity lidí, kteří se zabývají dlouhodobě jako šifrováním a problémem tady těch jako digitálních měn, to třeba už je od 90. let, byly prostě nějaký pokusy vytvořit plně digitální měnu, až to potom kulminovalo Bitcoinem. Tak vlastně taky, jenom abych se vrátil ke stylometrii, tak tam vlastně probíhala taky jako stylometrická analýza, kdy oni vzali všechny jeho publikace, toho Satoshi Nakamota, té virtuální persony a snažili se to porovnat zase jako s publikacema jiných vědců v tom oboru té kryptografie a digitálních měn a tak. A bylo tam několik kandidátů, kde ta shoda jako byla poměrně velká, ale nikdo se k tomu nikdy nepřiznal a tam jsou asi jako různý důvody. Bylo několik lidí, kteří třeba říkali, že jsou Satoshi Nakamoto, ale nedokázali to žádným způsobem jako vlastně prokázat. Takže jako Q, takže my jsme to říkali v minulém díle, že Q je podobný Satoshi Nakamotovi, tak používají se na to i stejné metody a to je stylometrie. Jste schopný prostě poznat člověka podle stylu, jakým píše. Mě by hrozně zajímalo, až na to přijde. Já jsem pevně přesvědčená, že se na to přijde, kdo to je. Já jsem se jako autor knihy, která v podstatě vzala postavu Steva Bannona a vtělila ji do thrilleru, jsem samozřejmě posedlá tou postavou. To znamená, Bannon mě zajímá jako hlavní architekt a propagandista celého toho amerického průšvihu. A zajímavý je, pro mě jako autora je zajímavá jedna věc, a sice, že se to životopisně krásně kreje s tím půl rokem, kdy on byl vyhnán z Bílého domu a jezdil po Evropě a začal jezdit po Evropě a organizoval tu, jak on tomu říkal, školu gladiátorů, že chtěl vytvořit celosvětovou síť mediálních politiků, borců, lidí, kteří dokážou zneužívat média stejným způsobem, jako to udělal on sám, to znamená replikovat ten svůj model toho. To je to, o čem jsme mluvili v té žluté hvězdě, to replikovat ten svůj model Flood the Zone, naučit to politiky a zajistit tak celosvětové vítězství tomu populistickému hnutí, kterým on vlastně hacknul tu republikánskou tradiční konzervativní politickou agendu. Čili mě by to moc zajímalo, jestli se nakonec dostanou k tomu, kdo to byl. Nejspíš asi budu zklamaná, protože se ukáže, že to Bannon nebyl, ale stejně mě to zajímá, moc se na to těším. No a tohle byli další kanárci v síti. Děkujeme vám za pozornost a za vaši přízeň. Pokud si myslíte, že to, co si tady spolu povídáme, je důležité a zajímavé, budeme moc rádi, když nás doporučíte dál svým kamarádům a známým. Najdete nás na www.kanárci.online a nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho podcastu na platformách Apple, Google, Spotify a nebo kdekoliv jinde, kde rádi posloucháte. A nezapomeňte nám dát like nebo hvězdičky. Pomůžete tak dostat náš podcast k více lidem. Hudbu a zvuk nám produkuje Psiek z deafmutedrecords.com a od mikrofonu se s vámi loučí Saša Alvarová a Josef Holý. Naslyšenou. Naslyšenou.